Když si pořídím auto, tak se s ním hrozně nerad se ho zbavuju a spíš se jich nezbavuju. To znamená, že je tam určitá vazba citová auto. Je to stroj sice, ale je tam vazba. Tak rodina mi fandí, manželka se mnou byla asi dvakrát na závodech. S tím, že... takový dojemný. S tím, že se mnou nepojede, že to nechce vidět, zkrátka. Ale tohle to není dobrý, takhle já jsem moc citově založený tyčko. Jinak to rodina pochopitelně vnímá, dceru mám v Kanadě, takže se mi stará částečně o dodávku náhradních dílů. No a kamarádi v mý věkový kategorii mě obdivují a říkají, že jsem blázen.